vítám vás na odborném semináři, který má název Perspektivy léčby konopím, zdraví, legislativa, politika. Hlavním cílem našeho dnešního setkání je, abychom s využitím dostupných výzkumem podložených skutečností zahájili diskuzi, veřejnou diskuzi na téma možností léčebného využití konopí, to jest možnosti, která v České republice dosud chybí. A to, o co nám jde na tomto semináři především, tak je identifikovat legislativní bariéry, které brání léčebnému využití konopí v České republice a zahájit cestu k jejich odstraňování. Já jsem si sebou vzal na dnešní seminář knihu, která vznikla v roce 1997. Jmenuje se Racionální protidrogová politika a jejími autory jsou kdysi mladí a sympatičtí lékaři s jménem Libor Gronský, Viktor Mravčík, Tomáš Zábranský a Ivan Langer. Ta kniha má podtitul Uživatelé drog do rukou policie nebo lékařů. A já jsem si pro dnešní seminář tam udělal jiný podtitul a ten zní Nemocní do rukou lékařů, ne policie. Na téma, o kterém budeme hovořit, já nahlížím jako člověk, který má medicínské vzdělání, který má právnické vzdělání, který je současně politikem, ale především člověkem. Nahlížím na něj jako člověk, který, když vykonává svoji práci, tak využívá obě dvě své profese, respektive vzdělání. V medicíně k tomu, abyste mohli účinně léčit nemoc, tak potřebujete velmi pozorně vnímat příznaky, na základě souboru těch příznaků stanovit diagnózu, na základě správně stanovené diagnózy potom správnou léčbu. V právu je tomu obdobně a v politice si přeji, aby tomu bylo tak, jak jsem hovořil, aby tato metoda byla použita i v praktickém životě. Hovoříme-li o pacientech nemocných, já jsem prostě přesvědčen o tom, že každý nemocný má právo na to, aby mu bylo poskytnuto cokoliv, co může zlepšit jeho stav, ať již objektivně nebo subjektivně, pokud samozřejmě míra prospěšnosti té léčby převyšuje vedlejší účinky. Potřebujeme změnit vnímání a nahlížení na konopí jako drogu a nic než drogu, která je zneužívána. Za druhé, potřebujeme změnit prostředí v tom, aby lidé, kterým objektivně, ale i subjektivně tato terapie pomáhá, měli ke zdroji své léčby a terapie přístup. A to lékařský přístup prostřednictvím lékáren v podobě konopí se specificky definovanými parametry a tudíž se nemuseli skrývat a pokoutně vyhledávat to, co jim pomáhá. Potřebujeme i kontrolu nad takovýmto medicínským přístupem. Pokud hovořím o oficiální distribuci, potom zde by měla existovat autorita, státní autorita, která by na tento princip dohlížela. Myslím si, že není třeba vymýšlet žádné nové a využít například Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Lidské tělo má ve svém organismu receptory, které reagují na ty kanabinoidní struktury, takže je to asi věc, se kterou se ve svém vývoji určitě setkalo, ale není to samozřejmě, nemůžeme říci, že léčba nebo použití této látky je kauzální nebo lékem první volby, ale jsou stavy i v medicíně, kdy běžné postupy, přístupy, které se jeví tradiční, selhávají. A pak je otázka, jestli nesáhnout po něčem za určitých, bych řekl, přesně definovaných podmínek, po něčem netradičním,
s čím se v současné době neumíme tak přesně vyrovnat nebo k čemu se tak neumíme v tuto chvíli přesně postavit. Otázka, jestli ano či ne, ta otázka by měla být postavena tak, jestli za některých případů ano či ne, co o tom říká současné vědecké poznání a zda i naše společnost je připravena některé ty poznatky akceptovat a zda samozřejmě bude vůle i státních orgánů na straně jedné, na straně druhé i lékařů některé ty věci aplikovat ve své praxi. Léčebné využití konopí má tradici dlouho více než 3000 let. Od Číny přes Kyjevskou Rus, přes Indii, jakkoliv v té Indii to první využití bylo spíše pro psychotropní účinky, zhruba 12. století našeho letopočtu se využívá standardně pro humánní i veterinární medicínu. Ve 20. století se popisuje kabelík a další léčbu neuralgií, migrény, revmatismu, melancholie, hysterie, bolesti žaludku, nechutenství, to zní opravdu potom jako panacea. Známo je, že královna Viktorie používala konopí, respektive víte, že konopí gulevy od menstruačních bolestí. V Čechách existují historické prameny a na orální historii založené prameny o používání listů na záněty v různých kombinacích s octem, s jalovcem. Ve Spojených státech 19. 20. století antibiotické účinky, které také popisoval již zmíněný olomoucký profesor, erysipel, furunkly, boláky, použití v Africe leda s grindem. A teď to, co je považováno za obecně přijímaná standardně ve farmakopojích řady států, rozvinutých států, léčebná využití konopí nebo konopných látek. Primárně nevolnosti a zracení. Spojené státy, Izrael, řada západoevropských států. A jak víte, nevolnosti a zvracení jsou průvodním stavem řady patologických stavů, infekcí, pooperačních stavů. A to primární využití v současné době především při agresivních chemoterapeutických léčbách, ať už nádoru, anebo HIV, některých dalších virových infekcí. V současné době se využívá jednak syntetické kanabinoidy, marinol a další farmaceuticky připravené, ale také kouřené konopí nebo jinak užívané konopí. To, co popisují i čeští nemocní, především onkologičtí, kteří historicky používali konopí právě k úlevě od nevolnosti, v porovnání s těmi standardními farmakologickými antiemetiky je výrazně nižší vedlejší účinky. Ve smyslu nižší pocit obluzenosti, větší schopnost komunikace s okolím, daleko lepší možnost titrace toho antiemetického protizvracivého účinku, tak, aby ještě nepůsobil narkoticky, psychotropně, aby se ti lidi necítili, odpusťte mi to slovo, zúlení nebo zblblí. Roztroušená skleróza, velké téma, především v České republice. Tím důvodem je relativně vysoká prevalence tohoto.